Ať si mudla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska jsme tady zpátky v našem prostředí Modré dveře, akorát se to tady trošku změnilo, mám tady banner, mám tady kalendář, ano, už je tady napsáno říjen, protože tady máme další díl Ulovena a tentokrát je to Uloveno, co jsem ulovila za září z Harryho Pottera. Vy moc dobře víte, že jsem byla i v Anglii a tak dále, ale pokud jsem rozbalovala nějaké věcičky před celý měsíc, nějaký unboxingy, nebo si vám to ukazovala, tak se to tentokrát v Ulovenu neobjeví, protože je tady spoustu jiných věcí. Ještě než začneme dneska Uloveno, tak jsem si pro vás vymyslela potrovské duely. Bude to probíhat tak, že vždycky dám dvě postavy, za chvilku uvidíte, jaké to dneska budou, a vy mi vždycky dolů do komentářů budete psát buď jedničku pro jednu postavu, nebo dvojku pro druhou, a vždycky ta jedna postava se posune do dalšího kola. Myslím, že těch prvních kol bude celkově 8. Můžete psát dolů do komentářů, jaké dvě další postavy by to měly být v dalším videu. Každé pondělí se vždycky dozvíte, které ty postavy za ten týden vyhrály a posunuly se dál. Jak říkám, těch základních kol bude celkově 8 a když to tak vezmeme, tak možná by se to mělo dostat někdy do listopadu, do prosince. Ještě přesně uvidíme, možná, že to budeme vidět před Vánocema. To by možná bylo takový nejhezčí, kdo vyhrál tenhle ten duel. Dneska úplně první dvě postavy, které budou, tak to budou moje oblíbené postavy. Bude to Hagrid, když už ho tady máme, takže dáme Hagrida a dáme Severuse Snape'a. Pro Hagrida pište dolů do komentářů jedničku a pro Snape'a pište dolů do komentářů dvojku nebo tam napište jejich jméno. Kdo bude mít tam víckrát tady ten komentář, tak vyhrál aspoň ta postava a posune se dál. Já vím, Vánoce se blíží, je to naprosto šílené a taky venku to začíná vypadat šíleně, připadá mi, že jsme přeskočili úplně podzim a máme tady rovnou zimu. A to ve mně vyvolává jednu věc. Potřebuju šálu a čepici. Šálu a čepici jsem ulovila na chapadláku. Ano, u sebe na chapadláku. Můžete se tam mrknout, je tam toho spousta. A hlavně tenhle ten set, který vám ukážu, to je must have. Prostě ho potřebujete, protože je krásný a hodí se naprosto ke všemu. Ten setík vám přijde v takovýhle krásný darkový krabici. A já tady ten si nechávám pro sebe. Proto jsem si ho tady takhle nechala i pro vás. Tak, teď to můžu vyhodit. Kdybyste chtěli, je tam dokonce i zmiozelský, čistě zmiozelský. Čepka, máte tam nápis Harry Potter, je to krásně udělaný, takže nikdo nemusí ani poznat, že máte rádi Harryho Pottera, pokud to třeba budete nosit takhle z druhé strany. A ta šála, jsou tam všechna kolejní zvířata. A z druhé strany je bílá. Takže si můžete rozhodnout, jestli budete nosit bílej outfit, nebo spíš jako máte černý kabát, takže se hodí spíš jako bílá šála, a nebo naopak máte bílej kabát, tak se hodí černá šála. Je to moc krásné a já si tohle to nechávám. Takže tohle je moje. My si to vlastně můžeme rozdělat. Tak, jak vypadá šála? Takže z jedné strany je takto. O, to vypadá krásně. A když to otočíte, když potřebujete tu druhou stranu, tak ta je krásnější, ta černá. Takže kdybyste chtěli, chapadlák.cz, ještě tam nějaký jsou, nebudou už další, takže až se vyprodají, konec, šmitec. Minulý měsíc jsem dokonce ulovila plyšáka. Mám tady tuhle tu Hermionu. Vy víte, že těch plyšáků mám už hrozně moc a furt jsem právě koukala na některýho, který bude mít na hlavě ten moudrý klobouk. Byla jsem trošku zklamaná, když jsem viděla, z jakého materiálu ten klobouk je. Je to takovej tvrdší filc, by se dalo říct. Jinak ta Hermiona je hezká, všechno je fajn, ale... já nevím, no. Je taková jako zvláštní. Jak říkám, ten klobouk mě trošku zklamal, jinak je to moc hezký plyšák. Když ho seženete někde ve výprodeji, tak asi není o čem.
Další úloveček, který tady mám, tak je Tajemná komnata v angličtině v tomhletom nádherném vydání. Mně se hrozně líbila ta ilustrace. Z druhé strany máme vrbu mlátičku, která mi tak trochu připomíná stromy ze Sněhurky, kreslené Sněhurky od Disneyho. Ale jinak je to moc krásné. Vy, kteří chodíte na moje streamy, tak jste nejspíš už viděli tady ten dvojpek, který jsem sehnala. Máme tady Hermionu s Ronaldem a je to moc krásné. Z druhé strany vypadá takhle nádherně, ale je to moc hezký. Líbí se mi to možná trochu víc, než jsou Funko Pop figurky, protože tyhle ty figurky mají aspoň oči. Takže je to moc roztomilé. Další, co jsem ulovila, jsem říkala, že potřebuju nějaký nový blok a pořídila jsem si tenhle ten nádherný blok, který vypadá jako dopis Harryho Pottera. Dokonce z druhé strany, tak máme adresu. Máme tam ještě přilepeno komplet, tady to nepotřebuju. Máme adresu Harryho Pottera, z druhé strany takhle to vypadá jako dopis a samozřejmě se to taky otvírá takhle kompletně. A píše se do toho, tak jak se otevřel dopis. A tohle mi přišlo naprosto krásné, protože vám to do toho zapadá, tady i vidíte. A píše se do toho jinak, než do ostatních. Je to moc milé. Krásné. Další kousek, který tady mám, tak je plakátek z mistrovství světa ve Fanfrpálu. Vypadá moc hezky. Pak věcička, která mi dorazila celkem nedávno. Ještě jsem ji neotevřela. Koukejte na to! Ježiši, to je tak úžasný. Mám tady plátěnou tašku, kde je vrba mlátička s fortkou Anglia. Wow! A ten potisk je naprosto grandiózní. Tak to je krásné. Tohle je moc hezký. Takže to mám obrovskou radost. Je sice blbý, že je bílá, ale já myslím, že to zvládnu a je moc krásná. Máme tady takový závěr videa. Tady to je hrozně krásná věc. Já jsem to teda nechala zatím ještě v krabičce, protože já jsem schopná to vždycky rozbít. Znáte mě. Jsou to dvě věcičky, které k sobě patří. Tady to můžu dát na zem. Tak. První věc vypadá takhle. Je to dračí krev. Vevnitř se nachází nějaký kadidlo nebo něco takového. Jo, smrdí to jako kadidlo. Už se mi to tady rozsypává, pardon. K této dračí krvi, co by tam mohlo patřit? Správně, drak. Mám tady tu nádhernou krabičku. A v té krabičce se nachází tahle ta malá láska. Koukejte na to, jak je úžasný. Mám tady dráčka, je to samozřejmě Norberta, jak jinak, kdo by jiný to byl. Ano, není to Norbert, ale Norberta, protože se později zjistilo, že drak, který ho si Hagrid přinesl, tak to byla holka, takže Norberta. Má opravdu krásně udělané detaily a je to moc boží. A to jsem si právě říkala, že by bylo krásné, kdyby to takhle bylo na tom. Hlavně mi nespadni, nebo se ulomíš, protože je to nějaká keramika nebo něco podobného. Dámy a pánové, to by bylo z dnešního ulovena vše. Jestli byste chtěli setík, čepici se šálou, tak si určitě mrkněte na chapadlák.cz. Je tam toho mnohem víc, můžete si vybírat, cokoliv budete chtít. Všechno vám zasílám já, takže nebojte, že by vám to nedošlo. Nebojte, všechno vám dorazí, všechno vám skladem přímo, co je na chapadláku. Budu moc ráda, když se zapojíte do potrovského duelu. Komu dáte hlas, Hagridovi nebo Snapeovi? Popravdě, komu bych měla dát hlas já, absolutně netuším, asi bych to dala půl na půl, protože pro mě by tohle bylo hrozně těžký. Moc krát vám děkuji, že jste se dneska dívali na video, můžete mi napsat dolů do komentářů, co jste třeba ulovili za září a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak ahoj!